kamarádi, ahoj, zdravím vás všechny. Dneska je ten den, kdy vydáváme v podstatě 5,5 do Liberce. Jirka si proto dojel, omlouvám se, teďka to tady zvládám všechno jednou rukou. Jirka si proto dojel až z Liberce, dali jsme si teďka tady sraz na benzínce v Chrupini, dáme si kafe, pokecáme a můžeme mu to vyexpedovat, natočíme vám snad ještě nějakou chvilku, jak to Jirka vnímal v podstatě tu objednávku. Já už jsem teda za tu dobu jsem v Liberci byl dvakrát, ale bohužel to auto se ještě nevedlo sehnat, takže Jirka už tam stojí, už ho tam vidím s tím čtverkovým shortem, to znamená čtverkový SDIčko v Golfu, šílená záležitost. Tak si myslím, že se bude usmívat, až tady tohleto video uvidí, bude z toho asi úplně špatný, tak jdeme na to. Ježiš, to je šrot. Takže hezké ráno všem. Teďka tady akorát v rychlosti ukážu auto, který jsme opět udělali na zakázku, konkrétně po Jirku. Asi ho všichni z YouTube znáte. Teďka to je na karosárně na Lakovně, budu se tady spravovat čtyři díly na tom autě. Interiér vypadá takhle, má to velkou dvoudýn navigačku, vytápěný sedáky, má to tempomat, má to palubák, má to 260 najeto, má to komplet všecko elektriku. Vypadá to fakt zachovalé to autíčko, fakt pěkně. Lakovat se bude svršek auta po škrábancích, lakovat se bude v podstatě tenhle díl, možná dvěrce ještě a na druhé straně díl blatníček a ten je tady promáčklej, takže dvakrát karosárna, lakovna a Jirka bude mít krásný auto. Tě zdravím, kamaráde, a uvidíme se asi tak za 14 dní, kámo, než se to všechno tady tohleto zvládne. Takže nazdar všichni, zdravím vás z Moravacars.cz, máme teďka tady Jirku, Jirko Zdarec. Čau. A Jirka je, asi jste pochopili, je to další díl nebo další takový pokec s autem na zakázku. Jirka je majitelem nového auta, který si od nás objednal. Jestli bys mohl prosím tě vysvětlit tady takhle zhruba polopaticky, co všechno takhle proběhlo a co jsi to vůbec chtěl a odkud si a tak dál. Tak jsem z Liberce. A... Což je kolik? 400 km? Ani no, 300 asi, přibližně. Chtěl jsem nějaký velký, prostě rodinný auto, pohodlný, takže jsem prostě volil 5,5 Passata. A v 96, protože prostě to je nejlepší motor, co jsem dával v neftě. No a že potřebuji prostě vozit rodinu, potřebuji vozit kola, potřebuji prostě prostor, už se do Golfa nevejdu. Takže... A ještě můžeme podotknout, že si toho Golfa v podstatě dával k nám protiúčtem, takže zase máme takovou perlu na sklad, ale máme pocit, že to asi prodávat nebudeme, protože výkupní hodnota vozu byla kolik? 5000. A je to SDIčko, takže zdravíme libereckou palírnu ještě. No a to je tak jako takový ten základ, jaký jsi měl požadavky na to auto? Co tě tak nejvíc jako, chtěl jsi technický stav dobrý, nebo aby to bylo nejkrásnější na světě? Chtěl jsem, aby to bylo v dobrém technickém stavu, ta krása není tak úplně důležitá prostě. A co se týče výbavy, tak jsem prostě chtěl určitě výhřevy, klimatizaci, tempomat jsem chtěl, minimálně polodot, což splňuje všechno. Co všechno tady máme? Máme dokonce dva klíče, máme vytápěné sedačky, máme ESPčko, máme handsfreečko tady na tom ještě a komplet elektrika. No. Ještě taková jedna věc, když jsem to auto teda konečně našel, což byla docela anabáze, několik týdnů hledání úplně zbytečně, protože všechno bylo vyjetý a všechno, ty si aj sám věděl, že to asi nebude taková srana do toho rozpočtu těch 80 tisíc něco dobrýho sehnat. Nakonec jsme teda sehnali pěkný kousek, sice model je ročník 2002, je to sice babička, ale furt je to v pěkné, jak se to barva jmenuje, šedá titan. Asi jo, šedá titan barva. Taková ta běžná. 264 na budíku, každopádně milion to asi nemá, to jde vidět i z toho interiéru, ale milion by to vydržel úplně bez problému, takže až běží milion, tak potom napíš, jo, pošli pohled. Jestli ty nebudeš hrubě, já v důchodu. Pokud ti to Angela nezakáže takový kilometry, hele. Další věc, je tady trojramenej volant, což je taky pěkný, originál sada kol a zvenku to vypadá v celku zachovale. Jedna ještě taková věc, co jsem ti volal, že tam na tom je nejvíc špatně, když jsem to auto našel. Byli jsme v kontaktu spolu netka, posílal jsem ti fotky a bylo tam na lakovačku. No byly otlučený zadky, no a střecha. Otlučený, tyvo, to bylo promáčky úplně šíleným způsobem. Tam prostě zadní levej blatník, ten byl, prosím vás, chlapce, děvčata,
Jako byl v kupě, ale byl prostě 4 cm promáčklej a taková rýha prostě. To se muselo celý prostě vyklepat, dorovnat, stropnice sundat, protože byl poškozený vršek toho auta. Nevím o čeho, asi tam je dodává nějaký koloběžky pro děcka nebo něco, nebo tam vozili ledničky, nebo já nevím, to může, to je v celku už teďka jedno. Ale byla tam trojice dílů na lak v podstatě, takže jsme se dohodli, že to teda necháme olakovat a během 14 dní to vyjelo z karosárny, z lakovny a je to prostě je to takzvaně pěkný. Není to v topu, je to jasný, ale je to prostě 80% ten Passat, co se týče jak toho interiéru, tak z toho venku. A jak prosím tě probíhalo ještě, protože spousta lidí píše, nebo tak naráží na to, že prostě proč by měli posílat jako nějaký peníze a takhle, že prostě asi ty jako inteligentní člověk chápeš, že prostě ten prodejce nebo já, ten, když ty jsi zadavatel, já jsem objednatel, zadavatel, no to je jedno, že s tím mám docela starosti, protože ty auta v takových cenových hladinách prostě nejsou. A nejsou hlavně dobrý, no. Takže co bys tady takhle doporučil těm kupujícím, jestli do toho jít nebo nejít, prostě jestli se ti tady ta služba vůbec jako líbí nebo prostě nelíbí. Ale na ten, že jo, tam je 60% prostě předem, je na to smlouva, nevidím důvod, proč to prostě neposlat. Ty jsi objel kolik, 15 aut, než to sehnal prostě? Dost. No, tak měsíc prostě hledání, jako... A to si vím, že to ještě násobí tím počtem těch objednávek. Teď máme 7 prostě. Je tam prostě nějaká práce, chce to prostě peníze předem, určitě, jako v dnešní době prostě. Jako takhle. Důležité je, že to jde na účet, prostě to je nejlepší na tom. No hlavně to neposíláš nějakému Pepovi, posíláš to k nám na firmu, dostaneš do toho oficiál fakturu, což je logický, ale jako se mi nelíbí takový ty škarohlídi, že tam píšou prostě já nic posílat nebudu, povídám, tak si to kamaráde sežeň sám prostě. Prostě. Hodně štěstí, abych se podíval po bazarech, kde se co prostě pohybuje. Když už jsem teda někam dojel, bylo to konkrétně klidně i jako z nějakých autosalonů, prostě Škoda Plus, prostě si jakože dojel jsem tam. To auto, ty vole, mělo prostě švihadla, to auto mělo prostě tlačítko AC, jo, nemělo to vytápěný sedačky, ačkoliv na fotkách úplně nádherný, plná výbava, prostě fotky z interiéru tam moc nebyly, když jsem to prostě objel, tak prostě stejně po kroupech, prostě olakovaný špatně, loupající se rožky a interiér úplně vybídlený, prostě smradlavý prostě, a ty stěl ještě další věc, ty stěl černý interiér. Jo, to má vědět, určitě. Nechtěl jsem taky ten hnusnej šedej. To je taky prostě problém dneska. Passatu v kupě je málo a všichni mají šedej prostě. Takže z toho byl takový špatný, že prostě šedej jako, já bych tady nechtěl posílat jedenkrát do Messengeru ty sedačky, že? Tyhle bych chtěl, tyhle bych nechtěl. Uvidám, ty vole, ty jsou v 60% těch aut právě, ty šedý, takže... To se nám povedlo udat kombinaci, že máme teda celočerný interiér, celočernou palubku a jak se jmenuje tady ten dekor, nevím, jaký karbon, nějaký co si, titan, ne? Karbon, titan, nějaký vesmírný materiály asi. Takže teďka to teda funguje tak, Jirka teda se dneska je koliká, dneska je prvního, Jirka se udělala výlet teda na Moravu k nám, protože jsme se domluvili, protože shodou okolností jsem byl dvakrát v Liberci za tu dobu, byl jsem tam taky zákazníkovi pro jedno auto, takže jsme se tam ještě pokecali, tak jsme si tam kafe. To byla taková anabáze s pánem, co si objednal Suzuki Swift a vyskakovala tam po 200 km pětka. Takže jsem tam byl dvakrát, takže my se tak už nějak trošku známe. A Jirka asi taky věděl, že asi to nebude žádný poděl. Tady ty auta se nedají v dobrým stavu sehnat za 40 roší, to si musíte uvědomit. Každý rozum rada prostě, já 5,5 seženu za 50. Hodně štěstí, stav se, dám ti 2 kg na ruku, sežem je 4 prostě. Znamená dneska někdo na skupině scháněl za 35. Jo, to sežené, no určitě. Vyjet MPčko takorát, tak. Ať zbytečně nezdržujeme, klidně vám ukážeme ještě to auto, nebo já do toho videa dám nějaký fotky z toho, jak to bylo promáčklý to auto, jak to bylo doškrábaný a tak dál, a můžeme tam udělat pár nějakých fotek z toho, jak to vypadá teďka. Takže s váma asi loučíme, nemá cenu tady nic tady společně nějak onanovat nad Passatem, tyjo. Je to prostě dobrý auto, rozpočet tam měl v podstatě 85 a jsou peníze pouze za tu lakovačku a... Já mám Golfa, nechtěl jsem ho, ale musím ho vzít, protože on zpátky asi nepojede už do Liberce. Hned jak ho viděl, tak ho chtěl. Jo, povídám SDčko, hej, za 5 beru, za 5 je tvoje. Tak jo, teda hodně štěstí, takže budu mít Golfa, nebudu to prodávat, nepište mi, že dáte 6000 korun na takový věci. Pračku taky mám, už myčku taky, ledničku taky, takže nenabízím, no, to se stává normálně. Já jsem viděl ve videu. Viděl jsi ve videu? Jo. Za to Clio, ne? Za to Clio mě chtěl dát borec sušičku, ty vole, normálně.
úplně na všecko mám. Díky. Kam já mám rád peníze, tak do nás dovez mi ty vole 6 tisíc a vem si to. Ne, nabízím sušičku a já nevím co ještě. Takže tak to je všechno, takže hezký. Dneska je co, pátek, že? Doufám. Pátek, no. Dneska je pátek. Hezký pátek všem, zdravíme vás, všechny liberečáky a všechny znojmáky, protože ty kapoješ do znojma s tím. Do znojma, no. A jestli tak tam nedovedeš, tak nevíš. Blokace. Blokace, ne, s autem se zase najeli nějaký kilometry a auto nevykazuje nějakou vážnou závadu. Vždycky je nutný, prosím vás, si uvědomit, že my taky s těma autama najezdíme kilometry. Kdyby se tam prostě takzvaně něco mělo vysrat, ať se to prostě vysere nám. To je prostě základ. Což spousta bazarů nedělá. Bazar to prostě koupí, dojede to tam, on to dá k čističovi, prostě nešahne tam na nic, postaví to na plac. Auto nevyzkoušený prostě, takže ucpaný DPF, nevím, vyskakující kvality, to ten bazar prostě ani prostě neví a proto už taky ti lidi radši zdrají někomu, kdo se o to komplexně postará, zase ovšem za rozumnou cenu, já prostě na tom nebudu vydělávat 1000 korun plus DPH, takže za rozumnou cenu máte to prostě v kupě, to auto. Nějaký závěr? Nějakou básničku nechceš povědět? Ne, tak se mějte všichni fajn a tady to video ukončujeme. 10 minut úplně bohatě stačí. Takže kamarádi a kolegové, tady tohleto je ten Passat. Tónovaná zadní část, skel, tmavý interiér, státní technická kontrola, ještě na rok a něco. No, další technickou to už nemá šanci projít. Ne, projde to. Toto je ta lakovaná část, ta byla tady takhle v podstatě navolená. Zase dvěma centimetrama a odsaď pocaď úplně rozbitá. Ta je teda spravená. A tady byla ta rýha. Rýha v podstatě od toho kufru až sem. Tam ještě zůstal zbytek. A tady to bylo asi tady takhle hluboký. A je to všechno železo na železo. Je to vytažený, vyklepaný a olakovaný profesionálně. I ten svršek toho auta jsme lakovali. Já si myslím, že ten odstín chytí naprosto bez problémů. Má to tady teda antenku na GPS, protože to má interiér s dvoudinovým rádiem, originál s GPS. A někdy by ještě měl být changer na tom. Jestli je v kufru, nebo jestli je v tom, nevím. Asi bude v kufru. To pak někde najdeš. Auto má teda celotmavý interiér s loketní opěrkou, vytápěný sedačky, 6 kvalt, nějaký ten titanový dekor nebo co. No, dva klíče, dvoudin, ESPčko, trojramínko, volant, to jsem mu chtěl zebrat, ale nechtěl mi to dovolit. A to celý, sedačky si chtěl. Sedačky bych si vzal taky do Galaxa. A to je tak všechno, tady nemá cenu tady s tím blbnout. Je to pěkný auto a kdo budete chtít, tak se tady těch aut na objednávku vůbec nebojte. Zatím zdar. Už se směješ. Hoši. Tak to je ten Golf. To je ten Golf. Zatím jsem ukázal ty nejzásadnější díry, tyjo. Jo. Myslím, že jsi viděl všechny. A chceš mi ukázat nějaký díry ještě? Tady je. Tady ještě, tady to znám. No to se vysel. Tu jsem viděl. Tady je sišání. Co děláš prdel, co jsi mi to prdel? Ty vole. Hej, tady prosvítá normálně. To je Flintstone kára. To bude mít žena radost, že? Ale poslouchej, co nechápu, je to, jak tohle prošlo technickou. Hej, tak to zrovna jako teďka bych to... Úplně bez známosti jsem tam přijel, 3 hodiny jsem si počkal. Počkej, to chce vidět, až to pak týpek, a pak týpek říká, no ty Prahy už nejsou úplně OK. Já říkám, no jo, já vím, no. A napsal tam, že je jako rezavý a... Takže nazar. Pozdravujeme libereckou technickou. Jo. Pane, to je pokroupek. Ještě ukáž ten motor, prosím tě, to ještě nikdo neviděl SDčko. Krom teda palírníka. A ty vole. Ještě jednou rukou. Ty vole, zvládu všechno. Kde to má motor? Všude.
Ach jo, tady ten únik, to je celo, to není zmičky, že ne? Já to vždycky, když tam leju, ale víš, jednou za 1000 km. Jo, však to si taky. Ach jo, no, to je škoda. V pohodě, jako, prostě republiku to přejede na jeden zátah a... A nic neuletí. Nic neuletí, nic neupadne, hele. A přežiju to. Má to vůbec být nějaký výstuhy tam pod tím? To nevím, to si musíš prohlídnout sám. No a klimu to má kde? Klimu to nemá, když by to nejelo. To potřebuješ, aby to jezdilo dopředu, víš co? Já vím, si mám prdel. No, tak je to hotový, no. Zatím zdarec.